Pane ministře, jak se vám líbí myšlenka šetrných budov, tedy budov šetrných k životnímu prostředí i k lidem? Tak já musím říct, že mně se na tom ze všeho nejvíc líbí to, že to není ani módní, ani nátlakové, ani to není nějaká velká výzva, o které se všude mluví, ale většinou jenom mluví. Je to zkrátka výsledek normálního lidského racionálního uvažování, které říká, že pokud můžeme postavit budovu tak, že její náklady na spotřebu energie budou co nejmenší, pak je to nejenom chytré, ale také ekonomické. Máme za sebou zelenou úsporám se všemi těmi jejími peripetiemi, ale faktem, že se jí zúčastnilo skoro 250 000 českých domácností. A já tak trochu někdy popichuju ty ekologisty kolem nás, když říkám, že neznám nikoho z nich, který by se do toho programu přihlásil, protože by to dělal kvůli ochraně klimatu. Ale všichni to dělali proto, že si to spočítali a zjistili, že to funguje. Cílem České rady pro šetrné budovy je, aby se v České republice staly šetrné budovy standardem. Pane ministře, jak se díváte na tento cíl? Podporujete ho? Já si myslím, že představa, že budeme schopni stanovit nějaký čas a řekneme, během toho času se to stane, já na tyhle ty velké plány moc nevěřím. Ne náhodou Ministerstvo životního prostředí sídlí v budově, které předtím bylo státní plánovací komisí za komunistů. Tohle dělala a já bych to dělat nechtěl. Je to o tom, jakým způsobem jsme schopni investovat peníze, kolik jich budeme mít, v jakém čase dokážeme ta opatření provádět. A taky si myslím, že technologický vývoj kolem nás ukazuje, že to, co dnes pořizujeme za 10 korun, možná v budoucnosti budeme pořizovat za 5 nebo za méně, podle toho, jakým způsobem se to bude vyvíjet. A také se asi ukazuje, a myslím, že s tím je smířen každý z nás, že předpokládat, že v budoucnu ceny energií budou klesat, je naivní. Splnění takového cíle se ovšem neobejde bez státní regulace, podobně jako se neobešlo například zvyšování bezpečnosti automobilové dopravy. V tuto chvíli máme k nové regulaci nakročeno docela dobře, třeba v návrhu novely zákona o hospodaření energií. Někteří se ovšem regulace obávají. Co byste jim vzkázal? Ale já myslím, že ke každé regulaci musíme přistupovat obezřetně. Zbytečná regulace nic nepřinese a já nevěřím na to, že lidi v téhle zemi potřebují něco nařizovat, diktovat, regulovat. To ně těch zákazů a příkazů kolem sebe mají víc, než je zdrávo. Myslím si, že celé je to o tom, abychom vytvořili podmínky pro to, aby ten systém byl jednoduchý, funkční, aby se do něj mohlo dostat co nejvíc lidí, aby dostalo co největší množství informací. Žádné nařízení fungovat nebudou. Významným rysem šetrných budov je nízká energetická náročnost. Ta ale není samozřejmá. Nové budovy se musí stavět s vyšším standardem a ty stávající významně renovovat. To ale není úplně lehký proces. Jak si konkrétně, pane ministře, představujete státní podporu snižování energetické náročnosti budov? Tohle je téma, o kterém se mluví v celé Evropě. A asi nejenom v Evropě. V Německu, v Británii. Já jsem měl možnost navštívit asociaci v Británii, která se tomu věnuje velmi, velmi pozorně. Mluvili jsme o tom s kolegyní, s ministryní životního prostředí v Británii, kolegů v Německu, v řadě ostatních zemí. Myslím, že každý jakoby má svoji trochu představu. Někde jinde, v mnoha ohledech se to liší. Myslím, že bohužel, že představa, že by tady byla nová zelená úsporám, která bude mít 67% nenávratnou podporu, je iluze. Tolik peněz tady nebude. Na druhou stranu, že by tu měl být nějaký program, který směřuje k tomu, aby ty lidi na jednu stranu podpořil a na druhou stranu je motivoval k tomu, aby prováděli zařízení na svých nemovitostech, které povede ke snížení energetické zátěže, je podle mého názoru dobře. Myslím, že ten model, o kterém uvažujeme, kdyby se dal namalovat jako graf, bylo by to jednodušší, ale zjednodušeně řečeno lze popsat tak, že musí být kombinací mezi návratnou a nenávratnou podporou. A že podstata toho musí být jakýsi základní výpočet, který řekne, pokud investuji X, pak se mi to na uspořené energii v určitém čase vrátí. A tím získávám jakýsi efekt, výhodu. A tato výhoda by měla být podstatou pro stanovení toho klíče, kde je ten poměr mezi návratnou a nenávratnou částí podpory. Máte představu, jaké prostředky budete na podporu energeticky úsporných budov prosazovat? Tak jedna věc je, co bude prosazovat moje ministerstvo. Bude prosazovat, aby těch peněz bylo co nejvíc. To je logické. Na druhou stranu otázka je, kde ty peníze vzít a kolik je jich dosažitelných.
Naší ambicí, a to také funguje kulatý stůl na Ministerstvu životního prostředí, je využít od příštího roku plánovaný třetí období toho systému obchodování s emisními povolenkami, které nově budou systémem aukcí. A podle evropské směrnice a i připravovaného zákona, které já jsem minulý týden odesílal do vlády, počítáme s tím, že polovina těch peněz by měla směřovat do státního rozpočtu a druhá polovina právě na opatření v životním prostředí. A záleží na tom, kolik se v těch aukcích vynese. Pokud ta částka bude, ta tržní cena v té aukci za jednu povolenku bude tak jako dnes zhruba 7 euro, potom se bavíme o programu, který v sedmiletém období má sice objem peněz v řádu miliard, možná několika desítek miliard, ale zase na 7 let. Pokud by to byla částka, která je podle prognóz Evropské komise už někde k částce zhruba 20 euro, pak se bavíme o tom, že by to mohl být opravdu masivní program a že by se dostalo i na jiné programy. My se totiž také bavíme o tom, zda má směřovat tyto prostředky pouze na ty konečné uživatele, tedy vlastníky domů, ať už těch, co vznikají, tedy investory nových staveb, anebo vlastníky v rámci rekonstrukcí, anebo také na tu přenosovou síť. Například na přenosovou síť českých tepláren. A to je právě ta otázka. Bude-li těch peněz méně, bude-li ta výše té povolenky zhruba v té výši, jako je teď, nebo o něco vyšší, pak já bych chtěl, aby drtivá většina těch peněz šla pouze na ty konečné spotřebitele. Pokud ta částka bude vyšší, pak tvrdím, že si můžeme teoreticky dovolit podpořit i tu přenosovou soustavu. Odpovědná státní správa by měla jít v úsporách příkladem. Jak reálné je řídit a snižovat spotřebu energie vládních budov? Ale ano, a musím říct, že každý, kdo byl tak jako já tolik let v komunálu, tak vám řekne, že to je celé o počítání. Ta veřejná správa se přece musí chovat úplně stejně jako domácnost. Bude to dělat v okamžiku, kdy se jí to vyplatí a kdy se to vrátí. Každý starosta v České republice vám popíše při dnešních problémech stavby veřejných budov typu škol či školek, že počítá, jestli se mu vrátí ta investice do budovy, která bude mít, řekněme, negativní energetický statut, tedy bude velmi účinná z hlediska těch energetických úspor, nebo ne. A stejným způsobem musí uvažovat stát u těch veřejných budov. Já nejsem zrovna příznivcem nějakých hurá akcí a myslím si, že by nikam nevedly. Ale na druhou stranu, i tady ten stát musí umět počítat a říct si, pokud se to vyplatí, a já věřím, že ano, no tak pak se vyplatí do toho taky ty peníze investovat. Proto taky chceme, aby ty prostředky, o kterých jsem hovořil před chvilkou, směřovaly nejenom na soukromé budovy, ať už nové či rekonstrukce, ale také na ty budovy veřejné. Neplánuje váš úřad v budoucnosti přesun do nějaké prokazatelně šetrné administrativní budovy? Nemáte takovou představu? Já si hlavně myslím, že naše ministerstvo, stejně jako všechna ostatní, budou muset řešit přesun do budovy, které budou menší, protože i ta ministerstva budou menší, a budou stát méně peněz daňové poplatníky. Jestli to bude způsobeno na jednu stranu tím, že bude méně lidí, budou obsazovat a užívat menší prostor s menšími náklady v kanceláři, které nebudou tak honosné a vznosné, jak některé jsou, byť ministerstvo životního prostředí v tomto zrovna vzorem honosnosti není. A nebo je to proto, že to udělá z důvodu energetických úspor, to je celkem jedno, ale bude to muset udělat, protože zkrátka škrty v rozpočtu se nepochybně musí dotknout všech rezortů a dotknou se i toho našeho. Pane ministře, moc krát děkujeme za rozhovor. Děkuju pěkně, mějte se hezky.